tomhle videu si poprvé zahrajeme hardcore Minecraft. Nikdy jsem Minecraft nedohrál. Postavíme si baráček. A k tomu všemu nehrajeme obyčejnou vanilu. Ale takže tohle není nic pro děti. Tohle je hardcore. Takže tohle není nic pro děti. Tohle je hardcore. Jdeme se udělat cajk. Tak jo, kde pak to jsme? Tak mě napadlo... Co to je? Džungle? Sorry. Napadlo, musím jíst. Promiňte, prasátka. Kampel železo. Materiálu na přežití. Potřebuji i postel. A už ji mám, jak vidím. Našli jsme jeskyni. Tak jo. Jo, uhlí. Snad tam bude nějaký železo. Máme jedno uhlí přímo před sebou, ale první si uděláme kamenné věci. Uděláme si postýlku. Dáme si kužátko. Vyndáme si masíčko. A asi bych šel rovnou dolů se podívat, jestli tam není železo. Samozřejmě železo tam bylo ho tam plno, neměl jsem s tím vůbec problém a jel jsem hned pec. Tady pavu. Ty píkací železo. Dobrý, ne? Počkej, teď hraju. Jak umřu. Jde se udělat upgrade. Tady mě někdo proklínal. Ale Bůh stojí při mě, hoši. Zkoušel jsem najít diamanty, tak jsem šel víc do jeskyně. Ale místo toho jsem našel jednoho debila. Teď normálně debil. Zkoušel mu. Normálně by mě ještě zabil. Nějaký kostlivec. Jdu ho zabít. Nejsem trubka. Jo, tam. Ne to? Allahu Akbar! Bylo co? Ne? Že se před mnou schováš? A? To bolí, co? No. Nedal, mrdé, pojď.
Kolik máš životů? Voda sifon. Dali jsme se dostavit železo a mezi tím, co jsme čekali na železo, tak jsme se šli podívat po jeskyni, hledat diamanty a ještě nějaké cenné věci. Místo toho jsem si nakopal další železo, nějaké orečka, zlato a tak dále. No a cestou jsem narazil na mineshaft. Samozřejmě jsem šel dovnitř, chtěl jsem se podívat, co tam je. Jestli tam nejsou diamantíky nebo něco český s diamantama, já místo toho tam byly samý blbosti. Ztratil jsem se tam samozřejmě a bloužil jsem tam asi půl hodiny. Nakonec jsem se dostal ven, kde na mě čekal jeden debil. Ne. Barigátovat. No a jelikož mě chtěli všude zabít, tak jsem se snažil najít cestu ven, kopal jsem nahoru. A potom jsem našel vlastně cestu ven. Samozřejmě se nemohl nechat ty orečka. Konečně venku! To je krásné. Parkour? Tady na mě čekal můj kamarád. No tak co? Název. Zabil jsem párkrát, vytěžil jsem si dřevo. Dále jsme kopali uhlí, sbírali všechno po cestě. Jinak lidi, doufám, že tohle video se vám líbí. Jestli jo, tak zanechte like a odběr. A hezký komentář. No nic, potřebujeme jídlo. Pak jsme se pomodlili za jejich dušičky a šli jsme dál. Hledali si místo, nebo do vesnice, kde se můžeme usadit. Chci se omluvit, ztratil jsem záznam, asi 20-minutový, jak jsem plul po moři a hledal vesnici. Každopádně jsem jednu našel a rozhodl jsem se vedle ní postavit si baráček. Chci ještě říct, že před natočením tohohle videa, tak jsem už v hardcore modu dvakrát umřel. Ty vole. A jednou mi bylo natáčení, takže jsem nenatočil 30-minutovou hru. To se stává. I takové dny jsou. Zapamatujte si. Všechno špatný je k něčemu dobrý. Kámo, to je mega uhlí. Natěžili jsme si co nejvíce kamene. Jsme zpátky nahoru. Měli jsme se zeptat sousedů na novinky. Spíš jsem scháněl tenhle kamenný řezač. Tak jsem si upekl kámen, nasekali nějaký dřevo a pustili se do stavění.
Tak jo, tohle je můj baráček. Jak jste viděli, sestřánej timelapse, jak jsem to stavěl, abych vám řekl pravdu, hoši, stavěl jsem to hodně dlouho. Asi 5krát jsem předělal držbu. Asi 5krát jsem předělal tu střechu a doteďka se mi upřímně nelíbí. Ale jako jo, jako takhle ten barák je pěkný, no. Takhle pěkný je ten baráček. Takhle se mi líbí, ale ta střecha je fakt nus. Yes, pomíte. A nic, ukážu vám to takhle zevnitř. Jo, tady to ještě nemáme tady žádné věci, nic jsem tady nedal, jo. To ještě popřemýšlím, možná tady dám enchanting table nebo něco takového. No a tady dole máme vlastně jen tohle, no. Takovou místnost, tady mám postel, jo, pěkně. Tohle, nějaký okýnka. Ukážu vám ještě, takhle jsem si udělal malinkou cestičku, udělal jsem si tady sugarcany. A vlastně jsme to trošku přeskočili, jak vám řekl pravdu, tak je 47. den. A mezi tím, co jsem vlastně stavěl ten barák, tak se dělo dost věcí. Byli tady vlastně pillageři a stalo se to hodně, no. Tak co jste si mysleli? Že mi porazíte? To víte, že jo, vole. Trubky. Šli jsme spát potom. A druhý den jsme šli okres vesničany, ale do toho nás spadlo tohle. Tak jdi, goleme, jdi. Zabije. A co říkáš? Jdi, goleme. Jakmile golem zautočil, tak jsem šel taky. Šel jsem mu pomoct. Ale tady se to trošku zvrtlo. Proč si ho nezabil, ty debile? Ty kráso, jsem skoro umřel. Ten bere jak svině, ty vole, jsem nevěděl, že je tak silnej. Nakonec jsme se šli pro co jsme přišli do té vesnice, což je jídlo. Tady nás navštívil jeden další. No a vlastně jsme dodělávali barák. To jste už viděli v tom timelapsu všechno. Tímto bych to asi zakončil, bylo to dost dlouhý. Vím, že to není nejlepší video a vím, že to není nejlepší start. Snad se vám bude hlavně líbit. Jestli jo, tak jak říkám, zanechte like a odběr, nějaký komentář, klidně kritiku. Příště aspoň budu vědět, co zlepšit. A nakonec ještě máte celý timelapse mého baráku. Čau. Thank you.